může stát naprosto, naprosto cokoliv. S nesmysly i smysly. Opravdu vše. A já vám moc krát děkuju za první půlku, děkuji odvazu za to, jak nám pomáhal. A v druhé půlce už to bude vyloženě na olomouckých hostech, aby vás bavili, aby vás zaujali. A dovolte mi, abych vám ještě jednou dnes večer představil Jelen! Připravenou improvizaci, to zní hloupě. Máme pro vás... Máme pro vás improvizaci, v které budu potřebovat tři židličky bez opěradel. To vyjde, seďte, to vyjde. Jedna. Kombre, pomožte mi. Díky. Dva. A jedna jsou tři. A jedna jsou tři. Tak. Dámy a pánové, tyto tři lavičky jsou, no lavičky, židličky. Tyto tři židličky, představte si, že dohromady dají jednu dlouhou, dlouhou lavičku. A nejenom lavičku, můžou dát dohromady úplně cokoliv. Může to být molo na moři, může to být, co by to ještě mohlo být, co vás napadá, pult prodavače. Může to být kočár. Když si takhle vezmu jednu z těch židlí, třeba to může být kočár se psem. A prostě to může být naprosto cokoliv, to záleží na našich hercích, co to bude. Postupně se vám tady na těchto těch třech židlích, které mohou být naprosto cokoliv, představí čtyři postavy. Tyto postavy budou hodně specifické, hodně zvláštní, vůbec nevím jaké, ale určitě budou velice zajímavé. A bude na vás, kterou postavu si zamilujete, kterou budete nesnášet, o kom si budete myslet, že by měl zemřít, o kom si budete myslet, že by zemřít neměl. I to se bohužel dneska stává, přátelé. A nevím, jestli to tak dopadne nebo nedopadne. Nicméně, aby jsme tu improvizaci nějakým způsobem zastřešili, potřebuji od vás opět nějaké dvouslovné téma, ale teď je na vás kladen velký důraz. Přátelé, protože tato improvizace bude trvat asi 20 minut až 40 minut. Bude to dlouhé a bude to dobré. Takže se zeptám, kdo si na sebe vezme tu zodpovědnost a určí teďka zhruba 60 až 80 lidem, co budou tak 20 až 40 minut sledovat. To je co? Eliško, když tak prosím tě zhasni, aby se nestyděli diváci. Zhasni nám, no. Jo, to bylo rychle. Tak, přátelé, teď vás nikdo nevidí. Ani já vás nevidím, takže se nebojte. A řekněte mi dvouslovné téma. Svatební hostina. Svatební hostina, jedno. A ještě? Ještě nějaké? Meziřádky. Meziřádky. A třetí? Rozkošná společnost. Rozkošná společnost. Beru si téma, můžeme pomalinku rozsvítit. Pojďme si to nacvičit, ano? Takže, když cinknu, pomalinku zasneme, ano? Výborně, to bychom uměli. A když cinknu, pomalinku... Když cinknu... Duchal si to lečka. Výborně. Je velice náročné se pod mě trefit. Občas zazní toto, přátelé, ale nevěděte si. Ale já jsem dobrý, vidíte, jo? Takže beru si téma rozkošné řádky. Ano, rozkošné řádky je téma, které jakoby ovlivní celou tu improvizaci nějakým způsobem. Řádky jsou různé řádky, že? Jsou řádky a řádky. Ale to bylo rozkošné. Nicméně uvidíme. Postupně se vám představí čtyři postavy.
a pak se to začne celé proplétat. Já budu takovým osudem, který to bude ty propletence trochu směřovat doprava, doleva, doprava, středem, nahoru či dolů. A vždy, když zazní tento dřevotyčka, tato dřevotyčka, tak se setí, když zazní znovu, tak se rozsvítí a posune se nám to trochu dál, ano. Výborně, rozkošné řádky. Zasneme, a než se zasne, přijde první postava, až cinknu. První postava. Já věřím, že za těch 20 minut se to naučí. Přijde první postava, zaujme nějakou zvláštní polohu na tomto cokoliv a představí se nám. Takže přichází první postava a až se rozsvítí, jak se nám představí. Tak, až cinknu, tak to můžeme zasnout. Tak, já jsem Petr, jsem studentem 4. ročníku gymnázia a právě jsem dostal 5 z češtiny na pololetí. Máma mě zabije. Máma mě zabije. Co mám dělat, aby mě máma nezabila? Já zabiju mámu. Co o něho mám dělat? Petře, čím bys si chtěl být, krom toho, že bys si chtěl být kriminální? Kriminalistou. Policajtem, protože policajti nic nedělají, mají se dobře. A jaký máš vztah ke své mamince? Trochu to rozveď, trochu se rozvykládej, Petře. No, moje maminka, ona by nebyla jinak špatná, ale nechci mi kupovat takový ty značkový oděvy. To je hrozný, no, jako. Já mám na sobě oblečení za nějakých 6 litrů, což je hrozně málo, jo. Jako, když to vezmu, jako moji spolužáci mají na sobě třeba oblečení za 20, za 30, jo. Hrozný, hrozný. Jo, a ani iPhone mě nekoupil. Když to mě koupil nějaký levný Samsung za 9 táců, ty vole. Já jsem jak ta největší socka. Petr, v této chvíli pod mě změní svoji pozici a když se bude pomalinku se bude rozsvěcet, tak ním, až cinknu, tak k němu přijde druhá postava. Přijde k němu druhá postava. Já jsem proč nejdeš domů? Dostal jsem 5 z češtiny na pololetí. Už zas? Počkej, to už bylo jako pololetní vysvědčení. No. Já jsem úplně jak zapomněla. Už zas, teprve po třetí. Takže zase propadáš. No jo, co mám dělat, jako kantorka je na mě vysazená, nesnáší mě. Petě, prosím tě, to jsou řeči. Je to stará tlustá kráva. Ona závidí, že já jsem mladý, hezký chlap. Negativní jsi stále, negativní. Víš, to jsem negativní, že jsem na tebe sama. Že se tvůj otec se s náma rozvedl. Že na tebe neplatí. Že prostě dělám, mám 3 zaměstnání. Já jsem na tebe, moc mírný, já bych tě měl občas zmátit, mám. Maminka nám změní pozici a představí se nám. Zahrádce se aspoň uklidním. To není možné. To není možné, musím to pořádně okopat. Tak, pojď, já tě přihrnu. Tak, jako to není možné tady toto. Jako jediného syna mám. A nic se s ním nedá dělat. Teď na mě byl tak sprostý. Je na mě drzý. Já,
Já nevím co. Manžel mě opustil, jsem na něho sama. A co já s tím, slabá ženská? Chodím uklízet, chodím do domácnosti, jezdím, mám 3 baráky. Prostě makám, dělám. 3 baráky uklízím, ne že je mám, jako to. Prostě nedá se to, nedá se to. Oblečení se mu nelíbí, telefon se mu nelíbí, co dostal k narozeninám. Byl podle mě jako takový docela nový typ. Měli ho v bazaru. Jako, kde mám vzít na nějaký ten... Sockový telefon za 9 litrů. Jako, ne, nedá se to, nedáte se. Jsem nešťastná. 38 letá Marie Vráželová, která prostě už opravdu neví, co svým jediným, se svým jediným synem má dělat. Marie, jaké jsou tvé sny? Má sny už dávno žádné nemohu. Jaké byly tvé sny? Já už ani nevím, jaké byly mé sny. A kdyby jsi mohla cokoliv přát, co by to bylo? Já jsem osud. Já jenom mám. Přála bych si, aby můj syn mě nechtěl zabít. Marie nám změní pozici, přijde nám nová postava do této improvizace. Kdo to bude? Tak paní, vás jsem si pozval, kvůli tomu vašemu synovi, pozvala teda. Blbnu z vás, z vašeho syna i z vás blbnu, co jste to vychovala. Proboha, sedíte si naproti, jak můžeme řešit tady ten problém. Jestli tomu jako osud rozumím dobře, vy chcete hrát paní učitelku? Ano. Budete pan učitel, ano. Ženu z nás mužů nikdo zahrát nedokáže. Smířme se s tím. Já ano. Ne, budete, když už tak pan ředitel nebo někdo, ale rozhodně nebudete paní učitelka. Nebudu učitelka. Výborně. Učitel. Výborně.